Pronajmout si tlačítkový telefon za 10 korun měsíčně s kaucí 200 korun nebo bez kauce, pokud člověk spolupracuje neboli ho lidi znají, že je spolehlivý a vrátí ten telefon, i když bude rozbitý, není problém. Zase se mi zdá tato služba zbytečná, ale má to vyřešit podle mě efektivně problém jinak, než se klasicky řeší. A jak se to klasicky řeší? Že se zvednou daně všem a pak se plošně dá dávka nebo musí člověk o dávku požádat. Tlačítkový telefon se hodí samoživitelkám pro svoje děti a důchodcům, nebo člověku, co nemá moc peněz. Určitě jste se bavili s člověkem, kterému je líto, že chudé děti nemají ani tlačítkový telefon, aby se mohli domluvit s rodiči, nebo důchodci, aby zavolali záchranku. Možná jste takový člověk. Z diskuzí se ukázalo, že stát by měl dát příspěvek na mobilní telefony. A na otázku, odkud se vezmou peníze, stát řekne, že se zvýší daně a z nich to rád zaplatí. Pomoc napřímo jednotlivcům v této ožehavé situaci však neexistuje. Pak to zaplatí ale opravdu i ten důchodce, co nemá na ten telefon. A víme, že při přerozdělování peněz zde pak část úplně zbytečně na byrokracii a na úřednický aparát, to znamená zmizí. Sehnat nový tlačítkový telefon v akci stojí 200 až 500 korun. Stačí si zatím půjčit telefon a počkat si, až bude akce a koupit si ho. Zabere to čas jednoho člověka, ale pokud to bude mít propojené s komunitní zahradou, tak mu to zase tolik času nesebere. Věřím v komunitní zahrady, kde si člověk vyzvedne telefon. Může se stát, že nebude mít na zálohu nebo těch 10 korun měsíčně. Tak stačí třeba přinést místo zálohy 70 zavařovacích sklenic nebo místo 10 korun přinášet 4 zavařovací sklenice měsíčně. Možná se někdo zamyslí a uvědomí si, že některé věci se dají udělat levněji, aniž by do toho musel zasahovat stát a tím zvýšit daně, které pak poškozují všechny.